Jo. Dobrý den, vítám vás u nového vydání pěti otázek s panem Jiřím Hromadou. Dobrý den. Dobrý den. A moje první otázka je taková teďka nejvíc diskutovaná, že Česko jako poslední ratifikuje Lisabonskou smlouvu, tak co vy na to? Já mám takový pocit, že už se mě vlastně ani na tuhle otázku nechce vůbec odpovídat, protože já se strašně stydím. Stydím se za prezidenta, který vládne v téhle zemi, za to, že to je člověk, který nenese jakoukoliv odpovědnost, který je sice, jak on sám říká, konzistentní ve svých názorech, ale konzistentní spíš ve svých způsobech. Mě to hodně připomíná dobu, kdy poslanecká sněmovna schválila registrované partnerství, Senát schválil registrované partnerství, naprostá většina občanů podpořila registrované partnerství a Václav Klaus to vetoval. My jsme tenkrát zvítězili slavně a teď přichází na řadu antidiskriminační zákon. Zase parlament České republiky to schválí, všechny země v Evropské unii antidiskriminační zákon schválí. A jenom česká země je tou poslední popelkou, až se rozhodne ten největší z největších laskavě, že teda té Evropské unii ten podpis dá. No a to je další z těch případů, tak musím opravdu říct, že panu Klausovi vůbec nerozumím, že já nechci takového prezidenta, který se neumí rozhodnout a který neumí respektovat vůli lidu a vůli zastupitelů. Protože on jako prezident má sice pravomoci určitého charakteru, ale tam není, že si může rozhodnout, že bude postupovat proti této vůli. Já myslím, že jednoho krásného dne se dožijeme, že Lisabonská smlouva jako registrované partnerství, jako antidiskriminační zákon bude podepsána, ale ta ostuda, ten vztah ostatních zemí Evropské unie vůči nám bude od těchto chvil ale opravdu velmi vyhraněný a budeme mít co dělat, než to všechno zase napravíme, než pod zástěrkou toho, že chceme být zemí, která nebude závislá na Evropské unii, smažeme ten dojem, že nejsme schopni spolupracovat na principiálních otázkách. Pro mě je odpověď těm, kteří jsou euroskeptici a říkají, že to ohrozí naši samostatnost v tom, že tahle ta evropská smlouva nevylučuje, že by ta země mohla také vystoupit z Evropského společenství, z Evropské unie. Takže když se nám něco nebude líbit, no, tak odejdeme. Samozřejmě. Ale já myslím, že zatím můžeme být opravdu rádi, že jsme ve společenství těchto zemí, že to naší zemi prospívá. Podívejme se na naše politiky, na to, jak jsme zvládli předsednictví, jak jsme zvládli vládu. A je nám všechno jasné. Pane prezidente Klausi, pro Boha dostaňte rozum a podepište to a běžte už do důchodu. Druhá dnešní otázka, že na Slovensku proběhnul průzkum, kdy vlastně se Slováci vyjádřili, že konečně jsou pro gay svazky nebo vůbec pro svazky párů stejného pohlaví. Sleduju dění na Slovensku už od toho roku 1990, kdy jsme založili federální organizaci, tenkrát se jmenovala SOHO, Sdružení organizací homosexuálních občanů v Československu. A spolupracoval jsem celou tu dobu s přáteli ze Slovenska i poté, co se obě republiky oddělily.
A samozřejmě, že Slovensko, slovenští gejové a lesby to začali mít daleko těžší než my, protože prostě ten stát je hodně klerikální, tam je naprostá většina mnohem víc než u nás věřících a je v rukách církve, která hodně ovlivňuje veřejné mínění. Takže nejenom v registrovaném partnerství, ale i v jiných otázkách, které se tady podařilo vyřešit, Slováci velmi pomalu a velmi svízelně postupují vpřed. Mě nejvíc mrzí, že ani sociální demokracie nebyla schopná výrazně podpořit tenhle trend, že se chová alibisticky. Nicméně zaplať pambu tedy, že slovenští aktivisté a aktivistky to nevzdávají a za pomocí Evropské unie pomalinku kráčí tak jakoby ve stopách České republiky a pomalu sledujeme, že tedy se zvyšuje ta podpora od veřejnosti. Oni poprvé přesáhli tu nadpoloviční, respektive, že většina je pro. Je to ještě pořád něco přes 40%, takže cesta ještě je daleká. Aby to bylo opravdu výrazné a vláda se tím začala zabývat, tak potřebují přesáhnout aspoň těch 50, ale já myslím, že to je trend, který k tomu směřuje a přeji jim hodně vytrvalosti, aby ho dosáhli co nejdříve. Já myslím, že by bylo zapotřebí na Slovensku víc pracovat s těmi občany, víc se pokoušet zapojit média do toho, aby dělala kolem registrovaného partnerství v dobrém slova smyslu humbuk, aby byly besedy, aby prostě i do těch malých vesnic, malých měst, aby se ta tematika dostala, aby se dostala třeba mezi mladé lidi, protože tam je ta naděje, že mladá generace s tím nebude mít problém a prosadí ve Slovensku registrované partnerství. Je to v tom východním bloku, vlastně druhá země po nás, která už začíná být hodně blízko registrovanému partnerství. Ani si netroufám odhadnout, jak to dopadne v Polsku, Rumunsku, bývalé Jugoslávii a podobně. Bude to ještě jistě zdlouhavější princip, než k tomu dospějí, ale Slovákům, našim bratrům a sestrám držím hodně palce a věřím, že ti se dočkají brzy. Moje třetí dnešní otázka, že velvyslancem v USA nebo velvyslancem za USA v Novém Zélandu bude známý gay. To je milý krok pana prezidenta Obamy, že skutečně naplňuje to, co slíbil gayům a lesbám v předvolební kampani, že se pokusí odstranit ty určité antidiskriminační momenty v legislativě nebo v životě Spojených států amerických. Je mi jasné, že to nebude rychle a že to nebudou zpočátku hned razantní kroky, zvlášť, že je potřeba udělat razantní kroky v ekonomice. Není to žádná velká novinka, že na těchto velvyslanectvích působí gejové u nás nedávno. Odjel velvyslanec velmi populární, byli tady na holandské ambasádě, byli tady zaměstnanci i americké ambasády a dalších, ale nebyli tak otevření, nezvali si představitele gay hnutí, nebesedovali s nimi, jako třeba tady u nás se to stalo. A tak mě to velice těší, jako nás musí vždycky těšit, když na významnou funkci se dostane otevřený gay, ale jak vždycky říkám,
on se tam jistě nedostal, protože je gay, nebo otevřený gay, ale protože to je schopný člověk. A že si prostě tu práci zaslouží a že tu důvěru, kterou dostal, zřejmě nesklame, protože ve své praxi prokázal, že je profesionál. No a to, že je gay, no tak to zase otvírá tu společenskou stránku věci a to, že se to rozšiřuje do celého světa, pomáhá snad postupně obrušovat hroty těm militantním zemím, které s námi mají stále ještě problémy. Čtvrtá dnešní otázka je, že v Praze se pořádají nebo začnou pořádat jazykové kurzy pro queer lidi. Tak to je milej nápad. Já myslím, že pro nás, pro všechny, je vzdělání oknem do světa, jazyky obzvlášť, a není kosmopolitější minority ve světě, než jsou gejové a lesby. To bylo pro mě velké zjevení, když jsem mohl začít jezdit konečně za hranice a zjistil jsem, že já nemusím schánět žádné cestovky, že stačilo si vzít Spartakus, najít si, kde je informační centrum, v jakém městě, gay informační centrum. Tam jsem přišel a sehnal jsem laciný nocleh, zjistil jsem, co se kde děje, co se koná. A jediným handicapem bylo, že s tou mojí ruštinou, kterou jsme se tady museli učit, to příliš mnoho úspěchu nemělo. Nicméně byli velmi milí vždycky a postupně jsme tedy lámanou angličtinou, němčinou, francouzštinou, kterou jsem pozbíral z literatury, se vždycky domluvili. Takže tohle je prima, tak je prima, že si trošku uvědomujeme, že naše výrazivo, naše kultura, naše specifika má takové své zvláštnostky a ty je potřeba taky se naučit nebo je vnímat, abychom prostě nikdy nestratili tu důstojnost a taky zajímavost. Já nemám rád geta, nejsem rád, kdybychom se měli někde vyčleňovat a od veřejnosti nebo většiny se distancovat a žít si nějaký svůj uzavřený život. Myslím, že je potřeba jít do veřejnosti. Jsem radši, když diskotéky jsou smíšené, než jenom specificky gay. Ale k tomu všemu teprve dospějeme, to ještě je daleko. A není nic lepšího, než právě se naučit jazyky tak, abychom porozuměli, jak daleko jsou venku, jakým způsobem přemýšlejí a jednak, abychom mohli my inspirovat ty ostatní naším postojem, našimi zkušenostmi, anebo obráceně, aby nám sem přinesli zkušenosti z boje proti AIDS, z boje proti diskriminaci a tak dál. Takže gejové a lesby, učme se jazyky. Poslední otázka je, že francouzští muslimové odmítli hrát fotbal proti gejům. Řekl bych, že to je tak trošku jejich problém, ale musíme s tím počítat. A tady já si myslím, že tak trochu je to i na straně toho fotbalového mužstva gej, že s tím asi trochu počítalo, protože je jasné, že pokud jsou to lidé jako jednotný tým muslimů, že nějaký ten problém musí nastat. Oni nemohou navenek ve své filozofii, ve svém náboženství potvrdit to, že ti druzí jsou v pořádku tím, že s nima se hrají fotbalové utkání. Já tomu rozumím a tomu dřív, než se vyřeší celá ta náboženská situace v těch zemích,
tak musíme očekávat, že podobným gestům, hloupým gestům, bude pořád docházet. No a musíme se k ním zachovat důstojně a stát ledem. A podle zkušeností a práva v těch kterých zemích. To znamená, že opravdu nedat za pravdu mužstvu muslimů. A tady si ale musíme uvědomit ještě jinou věc. Nejde jenom o muslimy. Nedávno, je to tak asi měsíc, si vzpomínám, že francouzský trenér národního mužstva řekl, tady hrát žádný gej nikdy nebude. Takže ono to má spojitost s určitým klišé, kdy si ti mačisté nebo určitá filozofie osobuje pravdu o tom, kdo jsou gejové. Neumí si představit, že my bychom směli hrát fotbal, snad možná někde vyšívat nebo žehlit, to si nás tak představí. Jo? Ale já si pamatuju, když jsem přišel do divadla a věděli to všichni o mně, že tam se pravidelně významné osobnosti, herecké hvězdy setkávali v klubu u televize, když byl fotbal nebo hokej. A já jsem vždycky tak jako přišel, teď tam bylo živo, a dovolil jsem si někdy říct nějakou poznámku, jak někdo hraje dobře, nebo jak se mi někdo líbí. Prosím tě, ty mlč, Romano, takovým tím, no ty, co ty tomu tak můžeš asi říkat. Přitom já jsem hrál fotbal za tělovýchovnou jednotu Statky Jirkov a měl jsem rád sport, tenis, basketbal. A nikdy mě nenapadlo, že gejové nesmějí na hřiště proti jiným. Je pravda, a to si přiznejme, že nejraději jsem měl na celém fotbalovém utkání sprchování na konci. Protože tenkrát v té soutěži se sprchovali obě mužstva najednou. Tak to se přiznám, ale nikdy jsem nepřekročil tu mez, kterou člověk nesmí překročit. A tak si na to vždycky tak vzpomínám a zase si vybavuji, jak máme tady na sportovních turnajích, na Gay Games, na Eurogames fotbalová mužstva, která docela jsou úspěšná. Vím, že Pratety dělají úžasný volejbalový turnaj evropský, který dokonce otvírají ministři, třeba paní ministryně Stehlíková nebo pan ministr Liška. Všimněte si, že to je vždycky za stranu zelených, kteří podporují právě tuhle tu přirozenou stránku věci v našem životě. No a tak já věřím, že to chce trpělivost, nebudeme z toho dělat nějakou hysterii, ale musíme vydržet. A o tom je i citát, který jsem si schoval pro dnešek. Řekl ho Louis Armstrong a jeden z mých nejoblíbenějších. Život je jako jazzová trubka. Když do ní nefoukneš, nic z ní nevyjde. Děkuju. Já taky. Naschledanou za týden.